Tak tenhle ten obrázek je akční akvarel, který je tvořen velice lehce, lehkou rukou, menším nánosem barvy, takže nakonec po umytí vypadá tak, nemá kontury a vypadá světle, je takový, vypadá jednoduše, ale můžeme si všimnout například toho, té centrální kompozice, že je tam jakýsi hnědý strom, který vyrůstá z hnědého podkladu, a to znamená, že je to něco, co je v životě důležité a nosné, je v takovém zeleném oparu, který tím, jak se smívá, tak taky nese. Můžeme tam najít různé tvary například lidských postav, lidských hlav. Můžeme tady vidět oči, můžeme celkově zakomponovat ten strom do toho obrazce. Takže ten, když bychom pracovali terapeuticky s tímto člověkem, tak bychom se zaměřili na to, aby používal sytější barvy a aby vytvořil na některém místě kontury, a to proto, aby mohl lépe uchopit některé situace v životě, aby se mu takhle nerozplývaly, jako na tom obrázku to je vidět. Thank you.